videa, tak právě, že ono se nám to omylem vyplo, tak jsme chvilku čekali, protože se nám to ještě dlouho načetlo a tak jsme pustili nějakou jinou hru, no. A teďka jsme přemýšleli, jestli vám se tady neomluvíme. No, tak my se vám omlouváme a můžeme zatím dál točit. Takže lidi, dnešní video je o tom, jak si stavíme to domy. No a prostě si to, no, nevím, si jdu teď peníze. Jdu se taky pro peníze. Takže u této videa máme takovou soutěž. No. Že kdo bude mít lepší barák a ještě dřív hotový. Hej, Jako, ty to máš víc. protože já to mám takhle. A Adam to má takhle. Hej, neukazuj to. Takže myslím si, že bys měl mít něco nahoře, ne? Počkej, já jdu do té místnosti, nebo co to je? Co tady mám Ty dole? už ho máš hotovej? Aha, já to tady mám zazděný. Ještě. A má Nikola nám to ale kazí. Tak proč? Já se furt pletu, já nevím, co tam. No, tak prostě je to prostě o hrách, o nějakých schovkách. No a... Ale počkej, až budu mít dodělaný dům, v mém domě se bude hrát schovka. Jo? Jasný? Takže lidi, v této mým domě bude se hrát tady schovka. Vidíte snad, že už začíná mít to docela dodělanější. No ty to jako máš dodělanější. Potřebuju lidi hodně peněz. Samuel. Už to nemůžu vyslovit, jak ti ho říkám takhle. Samuel už to jako má dobrý, tak se můžete tak to prostě. No. Jak vidíte, tak já to nemám moc to dělaný. To je jeho dům, když tak. To je vše, co vám můžu říct, lidi. Zatím vydělává jako hodně, ale ten dům bude za chvíli taky jako u mě. To se nebojte. Tak. Já lidi teda jdu dál pokračovat. A jdu taky dávejte zatím. nám hodně odběru a like nějaký. No a prostě takhle. To je něco kupu hodně dobrýho. Pojď se podívat, jak už to Počkej, tady já jdu. Já už tě vidím. Počkej, čau. Jdeš pro peníze. Jo. Taky něco koupím. Mě jenom Se vyplatilo. Mám hodně peněz docela. Ne, koukej. Kolik peněz mám? Počkej, to si taky udělám. Ne, tak to ne. To nemůžu, ne. To nechci. Tak, jdeme si vybrát naše penízky. Zatím ještě jdeme sem dolů. Tak. Jo, takže. Tak. Máme ještě docela dost peněz, tak si tady zatím něco koupím. Uvidím co a jak. Tak, já jdu ještě tady nakupovat. Mám to dobrý dům, no. Jo. Takže tady furt nakupuju lidi. No a tuhle hru hraju poprvé a Samuel asi po druhý, myslím. Jo? To tak?
Já už to pomalu. Už budu mít pomalenku. Snad vidíte, že už jako on to začíná mít tak jako skoro já. Asi ještě lidi jdu po Tady dveře koukám, potom tady. Počkat, 1, 2, 3, 4, 5, Ještě si tady půjdu po půlku. 6. Půlka se mi taky hodí. Tak prostě Já tady zavřu dveře, aby se ke mně nechodil. Proč já nemůžu? Protože nesmíš teďka vidět, co já mám vevnitř potom. OK. Potom se to ukážem, co máme vevnitř. Ale ty se hlavně nekoukej na můj. No. Jo, já už to budu pomalu. Hej, proč se na mě koukáš? Koukám se a nechávám se vydělávat moje penízky. Už to mám dobrý? Docela? Jako jo? Já, boj. Jak? Snad vidíte, že už to Hej, začíná Vanessa. mít jako já. To já jsem mohla, Už se blíží. protože budu ti dávat hodně dobré věci. Dobrý, takže... Já tam budu mít i bazén, haha. Aha. Pomoc. Halo Adame, připravíš se, však my za chvilku půjdeme do krámu. A my můžem? Aha. Ale já mám taky. Jo? S tou Lenkou? A Vanessa? To nevím. Těta říkala já, ty a Tomáš a Meky. Ale může jít Vanessa s náma, i součáde s námi. Koukej se, Vanessa, na moji střechu. Mám to dobrý. Tak jen. Tak si a Adame může si vzít s sebou kapesko. Já si vezmu. Open door. Tady, tam mě tady šikanuje. Adame, zkus. Aha. Lidi, kdybyste chtěli, tak my natočíme další videjko. Ale to bude potom, až přijdeme z našího, nevím, prostě z našího, Jo, nevím co, ale prostě až prým přijdeme, nevíš co, aha. nevím, až přijdeme, prostě tak budeme možná taky natáčet, ne? No se jo, já už tady začínám mít nějaký věci, dobrý. No já taky pomalinku. Jako já už tady mám, já tady zavřu si dveře, abys, OK. já nevím proč Oni je se to. nekoukej na můj barák, prosím. Až nakonec si ho ukážeme. Tady budu chodit a budu tady všechno kupovat. Zkuste zlepšit to. No, moc dobrý to nemám. Ty vole, já ještě nejsem. Jo! No to máme zahrát se nebo co? My jdeme to do krámu. My můžeme jít kapeskovat společně s náma. Čekej se. Já to mám lagují normálně. Koukej, mám hodně peněz, ne? Jako jo. Co No, vydělávám tak akorát víš. Samuel je na nule. Bude. nejsem, víš proč? Že kdyby ses potom koukal do mýho baráku. A vlastně já mám okna, takže ty to vidíš. Můžeš se jen kouknout na můj barák zatím. Pojď do mýho baráku, ať ti to můžu ukázat. Ale počkej, já si ještě tady něco dokoupím.
Ještě něco dokoupit. Rychle. Ještě něco dokoupím. Ještě si tady dokoupím. Tak. Musím rychle kupovat, prosím. Lidi, za chvíli budeme končit, jo? Jo. To jo. Protože budeme muset jít do krámu. Že snad víte, že začíná škola, jo. Škola jako i nás musí něco naučit. Ale bohužel. Musíme do té školy chodit. Škola je prostě škola, lidi. Je povinná. No. Kdyby někdo nevymyslel školu, dávno bychom tady byli hloupí. Tak. No, tak lidi, my už končíme. No, tak. Ahoj lidi a hlavně nám dávejte lajky, odběr a tak různý a ještě vás tady Samuel pozdraví. Tak ahoj lidi a uvidíme se až, nevím, až přijdeme z krámu. A mě tady chybí lednička. Takže až koupím tu ledničku, tak končím. Hej. Tak lidi, mějte se a hlavně, hlavně nám dávejte lajky, odběry naposled a jdeme na to. A možná, nevím, možná. Můžete vidět jeho barák tady takhle. A to zatím tady. Takhle. Má to tady samý jako já. Má to jako hezky, jo. Já to mám takhle. Takže... A ty bazény jsou za Robuxy? Ty bazény tam mám ty. To je za Robuxy. Takže lidi, končíme, protože jsem už koupil ten. Ale mě už jde světlo. Já mám tam taky světlo. Tak nazdar lidi a budeme znovu natáčet další videjko, tak ahoj. A možná ještě dneska. Asi budeme mít čas. Jo, tak ahoj. Ahoj.